Zimní přestupové období je v plném proudu, ale kteří hráči mohou přestoupit levně? V dnešním videu uvidíte hráče, kteří mohou přestoupit bez souhlasu svého současného klubu. Ve smlouvě totiž mají výkupní klauzuly, no a v našem seznamu najdete jednak luxusní stopery, mistra světa i mladého talentovaného střelce. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbalem tradičně TV. Začínáme záložníkem Realu Madrid Mateou Kovačičem, který momentálně hostuje v Chelsea a jeho výkupka je oproti ostatním hráčům vyšší. Na druhou stranu, když se podíváme na to, za kolik prostě chodí dnešní hráči, tak to zase tak hrozně nepůsobí. Konkrétně jeho výkupní klauzule je nastavena na 50 milionů euro, čemuž sice letošní výkony neodpovídají, ale je to hráč, ve kterého věřím, pouze na mě dostává až příliš ofenzivní úkoly, který pro něj prostě nejsou ideální. Nikdy z něj nebude druhý Hamšík nebo Lampard, naopak mu spíše vyhovuje role zataženějšího hráče, takže to nemusí konkrétně přestup do Chelsea, ale jiné kluby by této výkupní klauzule mohly využít a získat na standardního středopolaře. Dejte mi vědět v komentářích, v jakých klubech by podle vás Kovačič hrál v základu a hodil by se tam. Za mě například jako varianta, dejme tomu náhradník za Fernandinha, absolutně dokonalý. Případně do základní sestavy Manchester United společně s Matičem a Pogbou, naprosto ideální hráč. Takže je tady několik týmů, ve kterých Kovačič by hrál v základu, případně by měl velice důležitou roli. Takže no, dejte mi vidět váš názor, kam by se podle vás Kovačič hodil. Dalším hráčem v našem žebříčku je znovu záložník, tentokrát mistr světa Sami Khedira, který momentálně nastupuje v Juventusu, ze kterého samozřejmě nemá důvod odcházet, protože Juve prostě patří k nejlepším klubům na světě a hlavním favoritům na vítězství v Lize mistrů, ale realita je taková, že v základní sestavě dostávají přednostní. Na grafice můžete vidět, kolik Khedira odehrál zápasů v letošní sezóně, no a zároveň můžete vidět, že neodehrál ani polovinu toho, co jeho konkurent. Zároveň ještě jedna zajímavost ke Khedirovi, tak pokud sečteme všechny přestupy v jeho kariéře, dostaneme se pouze na číslo 18 milionů euro, protože do Juventusu odešel z Real Madrid zdarma. Každopádně jeho výkupní klauzule je nastavena na 25 milionů euro, takže si myslím, že je to hráč, který by pro spoustu klubů mohl být velice zajímavou posilou. Pokračujeme výčetem středních záložníků. No jo, prostě je to můj nejoblíbenější post. Mám rád střední záložníky, mají obrovský vliv na chod celého klubu, respektive na hru celého týmu. Ale Evera Banegu jsem z tohohle žebříčku prostě nemohl vynechat. Argentinský tvůrce hry v minulosti hájil barvy Valencie, Atletica Madrid nebo Interu Milán, no a momentálně je klíčovým hráčem španělské Sevilly. Sice už mu je 30 let, ale díky svému hernímu stylu, který připomíná Pirla, klidně může hrát na té nejvyšší úrovni další 4 až 5 let. Nastupuje sice hluboko ve středu pole, někdy dokonce až na postu defenzivního záložníka, přesto má velice slušná čísla, když sám střelil 8 gólů a na dalších 5 přihrál. Jeho výkupní klauzule je nastavena na 20 milionů euro, což je vzhledem k dnešním cenám úplně až směšně nízko a pro spoustu klubů by to mohlo být okamžitý upgrade současné zálohy, no a vylepšení nedostatku kreativity, protože Banega je prostě hráč, který dokáže dodat především týmu tu kreativitu. Jo, není to žádný běc, ale co se týče kreativity, tak je fantastický, co se týče nějaký tvorby hry a navíc v posledních 2 letech zlepšil i práci směrem dozadu, to znamená je lepší defenzivně, takže klidně si myslím, že post defenzivního záložníka v některých klubech je schopný zastat. Plus tam samozřejmě dá tu tolik potřebnou myšlenku a zrychlí celkový přechod do útoku. V Sevě ještě chvilku zůstaneme, pouze se přesuneme do ofenzivnějších pozic, konkrétně se na našem radaru objevil Pablo Sarabia, odchovanec Real Madrid, kterému je stále pouze 26 let, ale čísla z letošní sezóny má neskutečný. Jsme teprve v polovině, ale už teď dokázal z pozice ofenzivního záložníka vstřelit 15 gólů, no a na dalších 8 přihrál. Nutno dodat, že 6 z nich bylo v předkole Evropské ligy, přesto to jsou na záložníka absolutně fantastická čísla a když přihlédneme k tomu, že jeho výkupní klauzule je a prosto až velice směšných 18 milionů euro, může to být pro klub, který ho přivede pod svá křídla fantastický přestup za minimum peněz. Přesouváme se do Německa, ale ne do Bundesligy, nýbrž do druhé nejvyšší soutěže. Kolín se stoupil do druhé ligy a Horn, jako skoro odchovanec, který je v klubu od 17 let, se rozhodl v týmu zůstat a podpořit ho i v nižší soutěži, což je úctyhodný a když si uvědomíme, že mu je stále pouze 25 let a za seniorskou reprezentaci Německa sice ještě nechytal, ale dlouhodobě je v širším kádru a minimálně v 80% týmů Bundesligy
Bundesligy by úplně v pohodě chytal základu. Co je pro nás ale podstatný, je fakt, že se díky sestupu snížila jeho výstupní klauzule na 5 milionů euro, což je vzhledem k jeho kvalitám úplně směšná cena. V druhé lize je momentálně Kolín na druhém místě, jen bod za vedoucím Hamburkem, takže by měli postoupit, ale to nic nemění na faktu, že pokud by přišel nějaký velký klub, tak by určitě neváhal. No a získat takhle kvalitního brankáře za absolutně směšnou cenu by byla, no, prostě velká výhra. Ať už pro přední týmy v Bundeslize, nebo jakýkoliv týmy ve velkých evropských soutěžích, který bojují o poháry. Který tým podle vás potřebuje brankáře? Dejte mi vědět do komentářů, kde by například mohl chytat, případně který tým by potřeboval posílit, prostě potřebuje by novýho brankáře, jo. Teď se přesuneme zpátky do Španělska, konkrétně ke hráči Borja Iglesias, který svými góly momentálně táhne Espanyol Barcelona. Zatím jich dal v letošní sezóně 11, ale je potřeba si uvědomit, že je vstřelil v Espanyolu, který moc gólů nedává, a navíc v minulé sezóně v dresu Zaragozy vstřelil 22 gólů. Dobře, bylo to v druhé lize, ale vstřelil 44% gólů svého týmu. To je jako fakt úplně extrémní obrovský číslo. O rok dříve vstřelil dokonce 34 gólů v 37 zápasech. Dobře, bylo to ve třetí lize, ale vidíme tady, že on dlouhodobě si drží prostě tu výkonnost a už třetí rok v řadě dává pravidelně góly. Nejdřív ve třetí, pak ve druhý a teď i v nejvyšší soutěži. Momentálně se mu daří také o soutěž výše a vzhledem k tomu, že je mu pouhých 26 let, tak by to mohl být velice zajímavý přestup pro kluby s většími ambicemi, kde by měl lepší spoluhráče, tudíž lepší podmínky pro střílení branek. Samozřejmě vždy je u těchto hráčů riziko, že přechod do většího klubu nezvládnou a výstupní klauzule ve výše 28 milionů euro není zase úplně tak extrémně málo, ale na druhou stranu už se tady platily šílené částky za jiný hráče a Borja už třetí rok v řadě potvrzuje, že gólik zkrátka dávat umí. Takže není to žádný jednosezónní hráč, což je asi dost podstatný. Prostě není to týpek, kterým vyšlo pár zápasů a najednou se jde prodávat za 60 mega. Ale to hráč, který už třetí rok v řadě dokazuje, že ty výkony má postupně v nižších soutěžích, ale góly prostě dává, takže uvidíme, kde by mohl skončit. I další hráč bude ze španělské La Ligy. Tentokrát se jedná o 22-letého mladíka z Villarealu, Pabla Fornalse, který může nastoupit na všech ofenzivních pozicích. Nejefektivnější je na postu staženého útočníka, ale stejně tak dokáže zahrát jak z levého, tak z pravého křídla. Statisticky sice nějak extrémně nevyniká, když v letošní sezóně vstřelil 3 góly a na další 4 přihrál, ale je to způsobené také jeho spoluhráči. Villarreal je předposlední, přesto si Pablo připisuje 2 vytvořené šance na zápas. Bohužel jeho spoluhráči nejsou schopni finální pasy proměňovat, kvůli čemuž trpí jeho tvrdá čísla, tedy asistence. Ale v měkkých, tedy vytvořených šancích, které jsou přesnější, protože to nezávisí jenom na spoluhráčích a závisí to pouze na něm, tak má průměr více než nadstandardní, protože 2 vytvořené šance na zápas nejsou vůbec k zahození. Zvlášť v týmu, který se reálně pohybuje v sestupových příčkách. Výkupní klauzule je nastavena na 26 milionů euro, což je vzhledem k jeho věku, ano, je mu pouhý 22 let, velice příznivý a myslím si, že dost zajímavá cena a zároveň je to šance získat talentovaného hráče, ale už teď kvalitního za velice dobrý peníze. Vracíme se do Německa a stejně jako v předchozím případě se zde jedná o naprosto směšnou částku. Luka Jovič, který je momentálně s Paco Alcácerem nejlepším střelcem Bundesligy s 12 góly a k tomu dalších 5 přidal v evropské lize, takže celkem má na svém kontě už 17 branek v letošní sezóně v 23 utkáních. Když k tomu přičteme, že je mu pouze 21 let, máme hráče, který kterého by si ve svém týmu přál asi úplně každý, ale teď přijde na řadu cena, tak se držte. Jeho výkupní klauzule činí 5 milionů euro. Ano, 5 milionů euro. 21 let, 17 gólů, 23 zápasů, 5 milionů euro. Přesně tak. Absolutně směšný a vzhledem k jeho současným výkonům je to jako fakt hodně funny. Jenom trochu smutná zpráva pro Frankfurt. On bohužel v Německu pouze hostuje a je kmenovým hráčem portugalské Benfiky, takže Benfica buď získá v další sezóně top útočníka zadarmo, protože vrátí se z hostování, no a nebo ho dokážou zpeněžit. No a teďka je otázka, jestli podepíše s Benficou novou smlouvu, aby se zvýšila tahle výstupní klauzule, anebo reálně prostě odejde za 5 mega. No, myslím, že toho, kdo tohle nastavil, tak asi momentálně v Benfice ho nemají příliš rádi. Jo, toho týpka, který nastavil tuhle výkupní klauzuli, myslím si, že budou v Benfice momentálně i nějaký oblíbenější lidi než je on. Dostáváme se do finále a trochu upustíme od ofenzivních hráčů. V našem žebříčku se najdou také top obránci a jedním z nich je Manolas AS Řím. Jeho výkupní klauzule činí 35 milionů euro, což sice není skoro zadarmo jako v případě Joviče, přesto je to vzhledem k jeho kvalitám velice příznivá cena a opravdu kvalitních stoperů je dneska nedostatek. Navíc stále má pouze 27 let, což je na stopera celkem mladý věk a minimálně 6 let na nejvyšší úrovni má stále před sebou. Kromě defenzivních povinností dokáže přidat také nadstavu
vytápně soupeře, když nám v hlavě zůstane především jeho gól proti Barceloně při památném obratu v Lize mistrů. I číslo 1 bude stoper. Z mého pohledu ještě kvalitnější, navíc o 10 milionů levnější. Toby Alderweireld má totiž výkupní klauzuli pouhých 25 milionů euro. Sice je o 2 roky starší než Manolas, ale stále v ideálním fotbalovém věku, zvlášť pro stopera. Tottenham s Tobym nedávno prodloužil smlouvu, respektive aktivovali k opci, která jeho smlouvu automaticky prodloužila za stejných podmínek o rok. Ale právě součástí této opce je i nová výkupní klauzule. V neposlední řadě má smlouvu pouze do příští sezóny a novou evidentně podepsat nechce, když to neudělal už letos, takže pro jakýkoliv velký klub je tohle velká šance, jak do svého týmu získat jednoho z top nejlepších stoperů na světě. Prostě za 25 mega získat Tobyho, fuha, to už je hodně velký luxus. Dejte mi schválně vědět do komentářů, jaký stopeři jsou podle vás nejlepší. Napište mi tam 5 stoperů, kteří jsou podle vás topka. Očistujte to od jedničky až do pětky a dejte mi vědět v komentářích, kteří stopeři jsou podle vás prostě nejlepší. Pokud se ti video líbilo, dej tam like, nezapomeň ani na odběr se zvonečkem, ať už ti neuteče žádný fotbalový video. No a nezapomeň ani, že Vlko v pátek vydal video, ve kterém vlastně rozebíral, co se stane o víkendu. Plus jsme si tam oba dva tipli svůj tiket, to znamená, jsme si tipli, co se stane o víkendu, tak no, prostě mrkněte na to. Je to zase nová rubrika, zajímavá, takzvaný předpokládáno, tak doufám, že se vám bude líbit. Pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj.